JAV Holc. JAV Holc v České republice je součástí skupiny JAV, která je jedním z největších velkoobchodníků se dřevem a dřevěnými materiály na světě. Společnosti se daří zajišťovat rozsáhlý sortiment kvalitního dřevařského i doplňkového materiálu tak, aby u ní zákazníci vždy nalezli vše pro výrobu nábytku a dřevostaveb. Stále větší objemy poptávek na dělení plošných materiálů a také nárůst tvarově složitých dílů designových výrobků pro zákazníky řeší v koncernu JAV použitím moderních a výkonných strojů. Zaškolená, vzdělaná obsluha v kombinaci s použitím moderních víceúčelových obráběcích center přináší vedle zvýšené přesnosti a snížené pracnosti také úsporu času potřebného pro jednotlivé operace. Samozřejmostí je použití 5osého frézovacího vřetene či možnost jednoduché změny typu olepované hrany. Abychom mohli poskytovat i kvalitní služby našim zákazníkům, používáme u nás ve výrobě vyspělé technologie a strojní zařízení. Zákazníci mají možnost zadávat svoje požadavky na úpravy dílců v jednoduchém programu nebo použít aplikaci WebCAD či využít vyhledávače a jednoduché konfigurátory. Mohou se spolehnout, že upravované výrobky projdou pečlivou vizuální i funkční kontrolou a budou vyrobeny včas. Jednoduchost zadávání zakázek spolu s vysokou dostupností materiálů ve skladech o rozloze téměř 45 000 metrů čtverečných činí ze skupiny JAV Holc ideálního partnera pro všechny výrobce nábytku.
Vedle moderních postupů ve zpracování dřevěných výrobků skupina JAF také přísně dodržuje zásady trvale udržitelného rozvoje a prodává produkty šetrné k životnímu prostředí. Je držitelem ekologických certifikátů FSC a PEFC, díky nimž mají zákazníci jistotu, že pro ně vyrábí a dodává nábytkové díly z materiálů, které pochází ze šetrně obhospodařovaných a obnovovaných lesů. Zákazníci si průřez portfoliem nabízených materiálů a výrobků společnosti JAF Holc mohou prohlédnout a více informací o firmě získat na internetové adrese www.javholc.cz. Tuto malou videonavštívenku vám přinesla společnost Tecma.